Co to znamená to používání? To je ten Windows, když se takhle budeme bavit, tak vlastně my úplně vyhejtujeme ten Windows. To je tak špatný? Ne, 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 já neříkám, že Windows je špatný. Já říkám, no že Android. Windows je pro určitou cílovou skupinu, který vyhovuje. Jo? Lidi na iOS přechází a většinou tam najdou. Většinou tam najdou to, že je spousta věcí, které nemusí řešit. A když se podíváte na lidi, kteří se zkusili vrátit na Android, tak se vrátili zpátky, protože už pro ně ten přechod byl těžký. Z toho, že, jako, že ta firma usiluje o to vytvořit. Nechci říkat dokonalý produkt, ale co nejlepší produkt. Neříkám, že se to vždycky podaří, ty produkty nejsou stoprocentní, ale řekněme, ta firma o to usiluje něco takového dodat. Jo? Což se někdy podaří, někdy ne. Ale ve finále to je to jenom o tom zážitku. Ten zážitek je podle mě to, co ty prošli lidi u toho nakonec zůstávají. A protože sekundárně jim to ušetří čas a peníze. A z Windowsu je ten zážitek teda horší? Já si myslím, že já jsem u Windows nikdy neměl dobrý zážitek. Ale já určitě nejsem člověk, který by tohle byl schopen objektivně posoudit. Jo? A vidíte teda nějakou chybu, kterou tedy Windows dělá a Apple ji nedělá? Úplně jednoduchá věc. Já jsem si potřeboval koupit Windows do Maca, abych ukázal Office 365, který jsou i na Macu, i na Windows, a potřeboval jsem je někde prezentovat. A teď ta situace, když si jdete koupit Windows, víte, jak je to složitý proces? Ne. Koupil jsem si někdy Windows? Ne. Okay. Tak to zkuste. Jako. Tam máte takových variant produktů, který oni mají. To prostě není jeden produkt, to je 20 produktů a vy musíte strávit 20 minut přemýšlením tím, jakou správnou variantu já potřebuji. Prošla je stojí 13, tady ta 15, tady ta 3000. Pak si jste, že tahle je jenom nějaká OM verze jenom na jeden konkrétní počítač. Můžu to použít ve virtualizaci a nebudu přát tu professional verzi. Chápete? Jako Apple z hlediska marketingu dělá to, že vám dává co nejméně na výběr. Proto si pravděpodobně rychlejiš vyberete a dávám jasnou cestu. Microsoft vám dá hrozně moc možností, ale vy se v tom musíte zorientovat. A kdo má dneska čas přemýšlet na to, jakou verzi Windows potřebuju? Jo? Jeden jediný příklad. Další věc. Mám ty Windowsy nainstalovaný, určitě mi někdo jako v komentáři napíše, že se to dá někde změnit, ale Windowsy se sami od sebe zrestartujou. Vy se zaktualizují a zrestartujou se. Chápete to? Vy pracujete, nejenom vám ten systém pod rukama jako řekne, tada, teď jdu restartovat 50 jako věcí. To nejde, jako to nejde. Jo, to jsou tak jako detaily a já si myslím, že Windows třeba získá to, kam se posunul, dneska jsou moc pěkný systém. Jo, jenom to jsou jako prostě detaily, kde zapomínají na uživatele a mnohem důležitější je ten korporát a ta firmní sféra, aby to bylo napojené na servery a tak dále. Já to beru. Ale uživatelsky si myslím, že to ještě není jako to, co je schopen nabídnout Apple. Jako určitě ne. A když se podíváte na strategii Microsoftu, kterou dělá dneska, tak vlastně přechází na stejnou cestu jako Apple, to znamená nabízí Surface s vlastním operačním systémem. Začíná dělat hardware a software, protože pak, když máte oboje pod kontrolou, tak se schopni to lépe propojit. Což dneska dělá i Google se svým Pixelem. Jo, protože tohle Apple dělá roky a nikdo to nepochopil, že to je ta správná cesta. Myslíte si, že to byla chyba ve strategii Microsoftu, že umožnil, aby Windows běžel na jakémkoliv počítači? Ne, to si, jako díky tomuhle tenkrát porazili Apple. Jo, v 90. 80. letech, když byly Windowsy 1, 2, 3, 95, tak Windows vyhrál přesně kvůli tomuhle. Protože se to dalo nainstalovat kamkoliv, ale lidi chtěli levný počítač a chtěli operační systém. A IBM říkal, ne, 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 kupte si to u nás, máte to v jednom balíčku a byl drahej. Doba se ale posunula, platí to dneska. Teď, já si myslím, že Microsoft zaspal, co se týče mobilních technologií. Tomu totálně udělal, když přišel iPhone, Microsoft neudělal nic, co by se proti tomu postavilo. A dneska Apple má hardware, má software pro počítače, má software pro mobilní platformu, má App Store. Microsoft má hardware od partnerů, se kterými se musí domlouvat, má operační systém, ale když se podíváte na mobilní platformu, tak to je něco, co totálně zkomírá. A ono dneska, když jako máte telefon, tak chcete, aby váš telefon dobře komunikoval s tím počítačem. Protože prostě to je třeba to, kde Apple dneska zase měřuje ne jako na jeden produkt, ale na to, aby ty produkty spolu komunikovaly. A to vám konkurence nenabídne, protože to nemá v rámci jednoho balíčku. Microsoft je silný serverových řešeních a ve firmě. 365, paráda. Jo, ale tady mu hrozně ujel vlak a myslím si, že ta firma se to samozřejmě vevnitř musí ohromně uvědomovat. Prostě to, když se smáli iPhoneu, to byla zásadní chyba, protože místo aby udělali to samý a rychle šli do mobilního trhu, tak dneska nemají na svém storu dostatek kvalitních aplikací, které by nabídli lidem. A to se těžko dělá business.